Sál v pražském hotelu Imperial zářil, ale Tomáš Dvořák měl oči jen pro jednu osobu. Tereza Procházková se pohybovala po tanečním parketu, jako by jí patřil celý vesmír. Naprosto netušíc, že nejmocnější muž Inovatechu z ní nedokáže ani na vteřinu spustit zrak. Smála se příliš nahlas, tančila příliš bezstarostně a byla naprosto příliš dokonalá pro toto dusivé korporátní prostředí. Tomáš sevřel sklenku whisky pevněji, než bylo nutné. Ve svých 38 letech, jako generální ředitel jedné z největších technologických firm v zemi, už viděl všechno. Elegantní ženy, které přesně věděly, jak zapůsobit, manažerky, které mluvily jeho obchodním jazykem, celebrity, které znaly pravidla hry. Ale Tereza byla jiná. Měla na sobě jednoduché tmavě modré šaty, které pravděpodobně stály méně, než on utratil za jedno odpoledne na nákupech, a přesto dokázala rozářit celou místnost. Vypadáš jako stalker, řekl Martin Svoboda, který se vedle něj objevil se 2 talířky jednohubek. Seniorní grafik měl na tváři šibalský úsměv. Vážně. Tomáši, jestli tu sklenku zmáčkneš ještě víc, rozbiješ ji. Nejsem, začal Tomáš, ale Martin jen pozvedl obočí. Dobře, možná pozoruju. Pozorování je slabé slovo. Prakticky provádíš vědeckou studii Terezy. Martin si kousl do lososové jednohubky. A můžu ti říct, že ona nemá ani tušení. Je naprosto ve svém světě, tančí, jako by se nikdo nedíval. Ale Tomáš se díval a nemohl přestat. Tereza se ještě jednou otočila, její hnědé vlasy zavlály kolem obličeje a na okamžik se jejich pohledy přes sál setkaly. Přestala tančit jen na vteřinu. Na rtech se jí objevil malý úsměv, než se lehce začervenala a vrátila se k tanci se svými kolegyněmi z marketingu. Budeš tu celou noc jen tak stát, nebo s tím něco uděláš? Zeptal se Martin a vychutnával si další jednohubku. Protože upřímně začíná to být trapné. Tomáš neodpověděl hned. Jeho mysl pracovala na plné obrátky, počítala pravděpodobnosti jako vždy v biznisu. Tereza pracovala ve firmě 2 roky, ale nikdy se přímo nesetkali. Ona byla juniorní analytička, on generální ředitel. Ale něco na ní ho zaujalo od prvního dne, kdy ji viděl ve výtahu, vždy s knihou v ruce a upřímným úsměvem pro všechny. Je to složité, zamumlal konečně Tomáš. Složité proč? Protože není z tvého společenského kruhu? Protože nenosí značkové oblečení? Martin udělal dramatickou pauzu. Nebo protože je skutečná? Martinova poznámka zasáhla cíl. Tomáš byl zvyklý na strategické vztahy, na ženy, které přesně věděly, co finančně představuje. Jeho poslední přítelkyně, Kateřina Vlčková, byla stělesněním toho všeho. Elegantní, ambiciózní, na papíře dokonalá, ale také chladná jako led a vypočítavá jako excelová tabulka. Tereza, naopak, byla jako slunečný paprsek v zamračeném dni. Autentická, spontánní, opravdová a naprosto mimo jeho dosah. Ne kvůli penězům nebo postavení, ale kvůli něčemu mnohem složitějšímu. Vypadala šťastně, přesně taková, jaká byla. Měl bych za ní jít? Zeptal se Tomáš spíše sám sebe než Martina. Chlapé, jsi CEO miliardové firmy, denně děláš rozhodnutí, která ovlivňují tisíce lidí a ptáš se mě, jestli máš promluvit s kolegyní. Martin se zasmál. Ano, měl bys, ale ne jako CEO. Jako Tomáš, ten kluk, kterého jsem poznal na Vysoké a který lezl po skalách, dokud nezapomněl na svět. Tomáš se poprvé za večer usmál. Martin měl pravdu. Zbytečně to komplikoval, jako vždy. Ale než mohl učinit jakékoliv rozhodnutí, u vchodu do sálu se objevila známá postava. Kateřina Vlčková, v elegantních černých šatech, které stály víc než měsíční plat Terezy, kráčela k nim s úsměvem, který Tomáš velmi dobře znal. Úsměv, který znamenal problémy. Tomáši, drahý, přiblížila se Kateřina a políbila ho na tvář s nacvičenou familiárností. Ráda tě vidím. Dnes večer si nějaký jiný. Martin si odkašlal. Myslím, že si skočím pro další jednohubky. Nebo pití. Nebo k nouzovému východu. Tomáš si strategického odchodu svého přítele sotva všiml. Jeho oči se automaticky vrátily k Tereze, která si teď živě povídala s Lucí Novotnou, její nejlepší kamarádkou a spolubydlící. Obě vypadaly, že něco kujou, šeptali si a smáli se jako puberťačky. Zajímavá, řekla Kateřina a sledovala Tomášův pohled. Její hlas měl studovaně nenucený tón, který dobře znal. Ta dívka z marketingu. Tereza, že? Ano, odpověděl Tomáš a snažil se udržet neutrální hlas. Slyšela jsem, že je velmi oddaná. Jednoduchá, ale oddaná. Kateřina se usmála, ale v tom úsměvu bylo něco ostrého. Musí to být osvěžující po tak dlouhé době strávené s lidmi na naší úrovni. Tomáš se otočil, aby se na ní podíval. Na naší úrovni? A víš, co myslím.
Lidé, kteří chápou, jak tento svět funguje, kteří umí proplouvat složitostmi biznisu, společnosti. Kateřina se odmlčela a lehce se dotkla jeho paže. Sámaj, vztahu. Bylo typické pro Kateřinu proměnit běžnou konverzaci v šachovou partii. Ale Tomáš neměl náladu na hry. Ne, dnes večer ne, Kateřino. Rozešli jsme se před 6 měsíci z dobrého důvodu. Rozešli jsme se, protože si řekl, že potřebuješ prostor na přemýšlení. Tak co, už si přemýšlel? Přiblížila se, její hlas stišil. Fungujeme spolu dobře, Tomáši. Rozumíme si. Tomáš se chystal odpovědět, když uslyšel známý smích. Tereza lehce klopítla, ale místo, aby se styděla, zasmála se sama sobě tak upřímně, že Tomáš ucítil, jak se v něm něco pohnulo. Promiň, řekl Kateřině a nečekal na odpověď. Než si to mohl rozmyslet, Tomáš přešel sál. Každý krok jakoby zesiloval zvuk hudby, září světel, vědomí, že se chystá udělat něco, co by mohlo všechno změnit. Tereza stála zády k němu. Stále se smála s Lucí, když se přiblížil. Omlouvám se, že ruším, řekl a jeho hlas zněl nervózněji, než zamýšlel. Ale zajímalo by mě, jestli se dobře bavíte. Tereza se otočila a Tomáš viděl přesný okamžik, kdy ho poznala. Její oči se mírně rozšířily a tváří jí prolétl výraz překvapení. Pane Dvořáku, zvolala a Tomáš si všiml, že se znovu začervenala. Ano, bavíme se skvěle. Večírek je úžasný. Tomáš, opravil ji jemně. Můžete mi říkat Tomáši. Lucie nenápadně šťouchla do Terezy a zamumlala něco o tom, že se jde pro pití a zmizela s konspirativním úsměvem. Skvěle tančíte, řekl Tomáš a okamžitě se cítil jako neohrabaný teenager. Tereza se zasmála. Smíchem, který zněl jako hudba. Děkuji, ale myslím, že jste příliš laskaví. Spíše jsem se jen tak náhodně hýbala, než že bych opravdu tančila. Někdy jsou nejlepší pohyby ty náhodné, odpověděl Tomáš, překvapen vlastní spontánností. Na chvíli stichli. Hluk večírku kolem nich vytvořil podivnou bublinu intimity. Tomáš cítil Terezinu jemnou vůni, něco svěžího a přirozeného, co kontrastovalo s drahými a těžkými parfémy, na které byl zvyklý. Můžu se na něco zeptat? Řekla Tereza najednou, jako by sbírala odvahu. Proč jste tady? Tedy, vím, že je to vaše firma, ale vy se na takových večírcích obvykle neobjevujete, že? Tomáš byl překvapen její přímostí. Většina lidí ve firmě se k němu chovala s téměř nábožnou úctou, ale Tereza vypadala upřímně zvědavá. Máte pravdu. Obvykle se těmto akcím vyhýbám. Odmlčel se a rozhodl se být upřímný. Ale dnes jsem cítil, že bych měl přijít. Proč? A protože... Tomáš zaváhal. Jak vysvětlit, že o ní přemýšlel týdny, že ji vídal na chodbách a vždycky chtěl navázat rozhovor, ale nikdy nenašel odvahu. Protože někdy člověk musí vystoupit ze své komfortní zóny. Tereza se usmála a Tomáš měl pocit, jako by vyhrál cenu. Komfortní zóna je zajímavá věc, řekla zamyšleně. Moje komfortní zóna je asi úplně jiná než vaše. Pravděpodobně, souhlasil Tomáš. Povězte mi o té své. A tak si začali povídat. Opravdu povídat. Ne ten typ povrchního dialogu, na který byl Tomáš zvyklý ze společenských akcí. Tereza mluvila o svých oblíbených knihách, o Bobíkovi, svém králíčkovi, který měl povahu kočky, o rostlinách, které pěstuje v bytě, který sdílí s Lucí. Tomáš se přistihl, jak mluví o lezení po skalách, o tom, jak mu chybí jednoduchost bytí v přírodě, o tom, jak se někdy cítí uvězněný ve vlastním životě, který si vybudoval. Vylezete po skalách? Zeptala se Tereza a její oči se rozzářily zájmem. Vážně? Nikdy bych si to nepomyslela. A proč ne? Nevím, vždycky vypadáte tak kontrolovaně, formálně. Lezení se zdá tak svobodné. Přesně proto to miluju, přiznal Tomáš. Na skalách nic z toho, co dělám tady, nehraje roli. Jsem to jen já, skála a cesta nahoru. Tereza si ho chvíli prohlížela, jako by viděla jeho úplně novou verzi. Měl byste lézt častěji. To bych měl, souhlasil a díval se jí přímo do očí. Okamžik přerušil hlas Kateřiny za nimi. Tomáši, drahý, promiň, že ruším, ale je tu Pavel Černý a rád by s tebou mluvil. Pavel Černý byl důležitý investor a Tomáš věděl, že ho nemůže ignorovat, ale poprvé po letech zaváhal. Samozřejmě, řekl nakonec a otočil se k Tereze. Bylo mi potěšením si s vámi povídat, Terezo. Nápodobně, odpověděla, ale Tomáš si všiml stínu zklamání v jejich očích. Zatímco odcházel s Kateřinou, Tomáš slyšel, jak se hudba změnila na něco pomalejšího a romantičtějšího. Otočil se naposledy a viděl, jak se Tereza vrací k Lucii, která ji objala, jako by přesně věděla, co se stalo. Zajímavé, poznamenala Kateřina, když kráčeli. Vypadá sladce.
Tomáš neodpověděl, ale jeho mysl už plánovala další rozhovor s Terezou Procházkovou. Na druhé straně sálu Tereza pozorovala, jak se Tomáš vzdaluje a cítila, jak se v ní něco, co nedokázala pojmenovat, pohnulo. Na několik minut úplně zapomněla, kde je a s kým mluví. Byla to jen konverzace mezi dvěma lidmi, kteří se propojili, ale teď se realita vracela jako studená vlna. On byl Tomáš Dvořák, miliardář a CEO, a ona Tereza Procházková, juniorní analytička, která bydlela v pronajatém bytě a jezdila metrem. Ale na několik magických minut byli jen Tomáš a Tereza, a to bylo vzrušující víc než jakýkoliv tanec. Pondělí přišlo jako ledová sprcha. Tereza stála ve frontě na kávu ve firmě a snažila se nemyslet na rozhovor s Tomášem na večírku, když za sebou uslyšela šeptat dvě kolegyně z finančního oddělení. Viděla jsi, jak se na ní na tom večírku díval? Říkala jedna. Tomáš Dvořák se dívá na holku z marketingu, jako by byla zajímavá. Upřímně musela to být lítost. Nebo byl jen zdvořilý, doplnila druhá tónem, který jasně říkal, co si o té možnosti myslí. Tereze se sevřel žaludek. Celý víkend si přehrávala každé slovo jejich rozhovoru, každý pohled, každý okamžik, kdy cítila skutečné spojení. Ale možná měly kolegyně pravdu? Možná si to všechno jen představovala. Dvojité espresso, jako vždy? Zeptal se Lukáš, barista z firemní kavárny, který už znal Tereziny zvyky. Dnes trojité, odpověděla a nutila se do úsměvu. Těžké pondělí. Zatímco čekala na kávu, zkontrolovala si zprávy. Její matka jí poslala jednu ze svých ranních motivačních zpráv. Dcerko, pamatuj, že dokážeš všechno. Nenech nikoho, aby zmenšoval tvé světlo. Mám tě ráda. Helena. Vždycky věděla, co říct. Tereza se poprvé od probuzení upřímně usmála a odepsala. Díky, mami. Tuhle energii dnes potřebuju. Tereza. Martinův hlas jí přiměl otočit se. Grafik se blížil s úsměvem, který dobře znala, úsměvem někoho, kdo má drby. Ahoj Martine, jaký byl zbytek večírku? Já a Lucie jsme odešli dřív. Ach, bylo to zajímavé, velmi zajímavé. Martin si vzal svou obvyklou kávu. Zvlášť poté, co si mluvila s naším drahým CEO. Tereza málem upustila kávu. Jak to víš? Protože mám oči, Terezo, a protože ten chlap se po rozhovoru s tebou úplně změnil. Zbytek noci zíral na dveře, jako by čekal, že se vrátíš. Martine, prosím tě, pravděpodobně byl jen zdvořilý. Jsem jen juniorní zaměstnankyně. Terezo Procházková, řekl Martin a jeho hlas zvážněl. Musíš se přestat podceňovat. Jsi chytrá, talentovaná, vtipná a upřímná. Každý chlap s polovinou mozku by si toho všiml. Než mohla Tereza odpovědět, otevřel se výtah a vyšel z něj Tomáš Dvořák v doprovodu 3 manažerů v bezchybných oblecích. Byl v plném režimu CEO. Vážný, soustředěný, mocný, nic společného s mužem, který na večírku mluvil o skalách a svobodě. Jejich pohledy se setkaly na zlomek vteřiny. Zdálo se, že Tomáš zaváhal, jako by ji chtěl pozdravit, ale jeden z manažerů řekl něco naléhavého a okamžik pominul. Tereza cítila, jak jí srdce poskočilo a zároveň kleslo. Vidíš? Zamumlal Martin. Viděl tě a na vteřinu úplně zapomněl, že je na důležité schůzce. Vymýšlíš si, odpověděla Tereza, ale její hlas zněl méně přesvědčivě, než by si přála. Den uběhl v mlze tabulek a prezentací. Tereza se snažila soustředit na práci, ale její mysl se neustále vracela k rozhovoru na večírku. Pokaždé, když někdo z marketingu mluvil o CEO, sevřelo se jí v břiše. Kolem 3. odpoledne se u jejího stolu objevila Lucie se znepokojeným výrazem. Terezo, musíme si promluvit. Šli do malé zasedací místnosti, kterou používali, když potřebovali soukromí. Co se stalo? Zeptala se Tereza a všimla si napětí v hlase kamarádky. Slyšela jsem dnes pár věcí. O tobě a Tomášovi. Tereze se sevřel žaludek. Jaké věci? Nic hrozného, ale lidi si povídají, že jste spolu mluvili na večírku a víš, jak to tady chodí. Lidi si vymýšlejí příběhy. Tereza zavřela oči. Věděla přesně, jak to tady chodí. Innovatech byla v mnoha ohledech moderní firma, ale stále měla svou dávku korporátních drbů a kancelářské politiky. Jaké příběhy? Někteří si myslí, že to byla náhoda, jiní... Lucy zaváhala. Jiní si myslí, že se snažíš upoutat jeho pozornost, abys dostala povýšení. Tereza měla pocit, jako by dostala ránu pěstí do žaludku. Vážně? Vím, že je to směšné, Terezo. Kdo tě zná, ví, že bys to nikdy neudělala. Ale jsou tu někteří lidé, zvláště z obchodního oddělení, kteří jsou zlí. Skvělé, zamumlala Tereza a zabořila tvář do dlaní. Prostě skvělé. Hej, dotkla se Lucie jemně její paže. To přejde.
Jsou to jen kancelářské drby? Za týden si na to nikdo nevzpomene. Ale Tereza si tím nebyla jistá. Tvrdě pracovala, aby byla respektována pro svou práci, ne proto, koho zná nebo s kým mluví. Představa, že by lidé mohli zpochybňovat její profesní integritu, jí dělala zle. Možná bych se měla vyhnout jakémukoliv kontaktu s ním, řekla nakonec Tereza. Terezo, ne. Neudělala si nic špatného. Mluvili jste spolu na firemním večírku? Je to normální. Jo, ale já nejsem normální, pamatuješ? Jsem ta holka, co bydlí ve sdíleném bytě, jezdí metrem a nosí oblečení z konfekce. On je miliardář. Lidé si vždycky budou myslet, že mám postranní úmysly. Lucie si povzdechla. Necháváš strach a názory ostatních ovládat tvůj život. Než mohla Tereza odpovědět, někdo zaklepal na dveře. Byla to Amanda z recepce s podivným výrazem. Terezo, mám pro tebe zásilku. Zásilku. Amanda jí podala elegantní obálku s Terezininým jménem napsaným ručně, pevným mužským písmem. Kdo to poslal? Zeptala se Tereza a srdce jí začalo bušit. Nevím. Bylo to zanecháno na recepci bez identifikace. Tereza třesoucíma se rukama otevřela obálku. Uvnitř byla jednoduchá kartička se vzkazem. Terezo, rád bych pokračoval v našem rozhovoru o skalách a komfortních zónách. Co takhle káva? Tomáš. Pod tím bylo osobní telefonní číslo. Lucie četla Tereze přes rameno a tiše vydechla. Pani co? Zeptala se Tereza v panice. To je hrozný nápad, že? Představ si, že to někdo zjistí. Představ si, co budou říkat. Terezo, dýchej, chytila Lucie kamarádku za ramena. Za prvé, nepozval tě do svého střešního bytu. Pozval tě na kávu. Za druhé, líbilo se ti s ním na večírku mluvit, ne? Líbilo? Jemu se to zjevně taky líbilo. Jste dva svobodní dospělí lidé. Na tom není nic špatného. Tereza se znovu podívala na kartičku. Jeho písmo bylo hezké, asertivní, ale ne arrogantní. Dokázala si představit Tomáše, jak to píše, možná váha, stejně jako váhala teď ona. A co když je jen zdvořilý? Co když je to z lítosti? Terezo Procházková, řekla Lucie pevně. Jsi úžasná žena, krásná, chytrá, vtipná, autentická. Jestli s tebou chce Tomáš Dvořák jít na kávu, je to proto, že to vidí. Přestaň se sabotovat. Tereza schovala kartičku do kabelky, srdce jí bylo jako o závod. Věděla, že Lucie má teoreticky pravdu, ale praxe byla složitější, zvláště teď, když věděla, že lidé už si povídají. Zbytek odpoledne uběhl v mlze. Tereza se snažila pracovat, ale její myšlenky se stále vracely ke kartičce v kabelce. Pokaždé, když někdo prošel kolem jejího stolu, přemýšlela, jestli o pozvání ví. Kolem 6, když už většina lidí odešla, Tereza konečně sebrala odvahu vzít telefon. Vytočila číslo 3krát, než opravdu zavolala. Prosím. Tomášův hlas zněl po telefonu jinak, nějak intimněji. Ahoj. Tady je Tereza. Tereza Procházková z marketingu. Terezo, slyšela úsměv v jeho hlase. Jsem rád, že jsi zavolala. Už jsem si začínal myslet, že jsem byl příliš přímý. Ne, nebyl. Jen mi chvíli trvalo, než jsem to zpracovala. Rozumím. Tak co ta káva? Znám jedno klidné místo, daleko od zvědavých očí firmy. Tereza zaváhala. Věděl to. Věděl, že si lidé budou povídat. Tomáši, musím být k tobě upřímná. Lidé si už povídají o tom, že jsme spolu mluvili na večírku. Jestli nás někdo uvidí spolu... Terezo, přerušil ji jemně Tomáš. Chápu tvé obavy, ale nehodlám přestat dělat něco, co chci kvůli drbům. A ty? Otázka Terezu zaskočila. Byla to jednoduchá otázka, ale plná významu. Mohla si vybrat žít ve strachu z toho, co si ostatní pomyslí, nebo si mohla vybrat být odvážná. Kde? Zeptala se nakonec. Znáš kavárnu Pohoda na Vinohradech? Tereza ji znala. Bylo to malé, útulné místo, navštěvované spíše umělci a spisovateli než manažery. Znám. Co takhle zítra po práci? Kolem 7. Dobře, odpověděla Tereza překvapená vlastní odvahou. Skvělé, Terezo. A děkuji, že jsi souhlasila. Když zavěsila, Tereza chvíli stála a snažila se zpracovat, co právě udělala. Právě si domluvila schůzku s generálním ředitelem firmy. Ne, nebyla to schůzka, byla to káva, rozhovor, pokračování toho, co začalo na večírku. Jela metrem domů ve stavu nervozity a vzrušení, jaký necítila léta. Když dorazila do bytu, Lucie byla v kuchyni a připravovala večeři a Bobík Králík seděl na pohovce, jako by mu patřila. Tak co? Zeptala se Lucie, jakmile uviděla Terezinin výraz. Domluvila jsem si s ním kávu. Lucie pustila lžíci, kterou držela. Vážně? Vážně. Zítra po práci. Terezo! Vykřikla Lucie a běžela obejmout kamarádku.
Jsem na tebe tak hrdá. Bobík se skočil z pohovky, zjevně vyděšený křikem a běžel se schovat pod kuchyňský stůl. Promiň, Bobíku, zasmála se Tereza a vzala králíka do náruče. Teta Lucie je trochu moc nadšená. Trochu? Protočila Lucy oči. Terezo, právě si souhlasila, že půjdeš ven s nejžádanějším mužem v Praze. Není to rande, opravila ji rychle Tereza. Je to jen káva. Jasně, že je to jen káva, souhlasila Lucie se šibalským úsměvem. A Bobík je jen králík. Tereza se podívala na Bobíka, který na ní zíral svýma velkýma výraznýma očima, jako by přesně věděl, o čem mluví. Co to dělám, Luci? Zeptala se Tereza a posadila se na pohovku s Bobíkem stále v náruči. Žiješ? Odpověděla Lucie a posadila se vedle ní. Poprvé po dlouhé době opravdu žiješ. Tereza to cítila, ale uvnitř byla stále vyděšená, ne ze samotné kávy, ale z toho, co by mohla znamenat, co by se mohlo změnit a hlavně, co by se mohlo pokazit. Vzala telefon a poslala zprávu matce. Mami, zítra budu potřebovat veškerou pozitivní energii, kterou mi můžeš poslat. Odpověď přišla téměř okamžitě. Vždycky, moje dcerko. Jsi silnější a výjimečnější, než si myslíš. Věř si, Tereza se usmála a hladila Bobíka. Možná měla její matka pravdu. Možná byl čas věřit si. Ale když se připravovala ke spánku, nemohla přestat myslet na to, co by zítřejší káva mohla přinést. A poprvé po dlouhé době nevěděla, jestli je více nervózní nebo nadšená. Jednu věc věděla jistě, její život se měl změnit. K lepšímu nebo k horšímu. Tereza se 4krát převlékla, než odešla z domova. Nejdřív si vybrala šaty, které jí připadaly příliš formální, pak zvolila džíny a halenku, ale to se zdálo příliš ležérní. Nakonec se rozhodla pro tmavě modrou sukni a jednoduchou bílou halenku. Elegantní, aniž by byla okázalá. Jsi nádherná, řekla Lucie, která se objevila ve dveřích pokoje. A přestaň se na sebe dívat do zrcadla, jsi dokonalá. A co když nebudu mít nic zajímavého na povídání? Zeptala se Tereza a potřetí si přetřela rty leskem. Co když nastane to trapné ticho prvního rande? Za prvé, není to první rande, pamatuješ? Je to jen káva. Za druhé, mluvili jste spolu na večírku hodinu bez jediného trapného ticha. Za třetí, jsi jedna z nejzajímavějších osob, které znám, tak se uvolni. Tereza se zhluboka nadechla. Vzala si kabelku a rozloučila se s Bobíkem, který ji pozoroval z pohovky s výrazem, o kterém by přísahala, že byl souhlasný. Kavárna Pohoda se nacházela v postranní uličce na Vinohradech, jedno z těch míst, které najdete, jen když víte, že existuje. Tereza dorazila 5 minut před 7. Příliš nervózní, aby přišla pozdě, ale příliš se obávala, že bude vypadat nedočkavě. Tomáš už tam byl, seděl u stolu v rohu a Tereza cítila, jak jí srdce poskočilo, když ho uviděla. Měl na sobě tmavé džíny a bílou košili s vyhrnutými rukávy, úplně jiný než formální manažer, kterého vídala ve firmě. Vypadal mladší, přístupnější, ličtější. Terezo, vstal, když ji uviděl a usmál se tak, že na okamžik zapomněla na všechny své nervy. Jsi nádherná. Děkuji, odpověděla a lehce se začervenala. Ty jsi taky jiný, uvolněnější. To je ten efekt džínů, zasmál se Tomáš a odsunul jí židli. Měl bych je nosit častěji. Kavárna byla přesně taková, jak si ji Tereza pamatovala. Malá, útulná, plná knih a rostlin s tichou jazzovou hudbou v pozadí. Bylo to místo, kde se cítila jako doma, ale také poslední místo, kde by čekala, že najde CEO technologické firmy. Jak znáš tohle místo? Zeptala se Tereza a rozhlédla se. Věř mi nebo ne, chodil jsem sem, když jsem byl mladší. Měl jsem malý byt nedaleko, v dobách vysoké školy a začátku kariéry. Tomáš se odmlčel, jako by vzpomínal. Bylo to moje útočiště, když se věci komplikovaly. Tereza se snažila představit si mladého Tomáše, možná nejistého, hledajícího klid v takové kavárně. Bylo těžké sladit tento obraz s mocným mužem, který vedl schůze a dělal miliardová rozhodnutí. A teď? Pořád potřebuješ útočiště? Tomáš si ji chvíli prohlížel, jako by se rozhodoval, kolik toho prozradit. Víc, než si myslíš, zvláště poslední dobou. Než se Tereza stihla zeptat, co tím myslí, přistoupila servírka. Tereza si objednala cappuccino a čokoládový muffin. Tomáš si objednal černou kávu. Bez cukru? Zeptala se překvapeně Tereza. Zlozvyk manažerů. Silná káva, žádné rozptylování. To je hrozné. Káva bez cukru je jako život bez hudby. Tomáš se zasmál. Upřímným smíchem, který úplně proměnil jeho tvář. Máš velmi poetický pohled na věci. Moje máma vždycky říkala, že život je příliš krásný na to, aby se žil bez cukru, doslova i metaforicky. Tvoje máma zní moudře. Je.
Helena Procházková, nejsilnější žena, jakou znám. Švadlená, vychovala mě a mého bratra sama poté, co nás otec opustil. Tereza se zarazila, uvědomila si, že mluví příliš. Promiň, nechtěla jsem na tebe vysypat svůj životní příběh. Prosím, neomlouvej se. Ptal jsem se, protože to chci vědět. Tomáš se naklonil dopředu, jeho pohled upřený na ní. Pověz mi víc. V jeho hlase bylo něco, upřímnost, kterou Tereza nečekala, co jí přimělo pokračovat. No, není toho moc co vyprávět. Vyrůstala jsem na venkově. Moje máma pracovala dnem i nocí, aby nás uživila. Hodně jsem se učila, získala stipendium, přestěhovala se do Prahy za prací. Docela běžný příběh vlastně. Vůbec neběžný, řekl Tomáš pevně. Vybudovala si vlastní život. To je obdivuhodné. Tereza cítila, jak jí tváře hoří komplimentem. A ty? Jaké bylo tvoje dětství? Tomáš zaváhal, nepřítomně míchal kávu. Hodně jiné než tvoje. Přítomní rodiče, dobré finanční podmínky, ale... Zarazil se, jako by se rozhodoval, zda pokračovat. Ale někdy mám pocit, že všechno bylo příliš naplánované, víš? Správná škola, správná vysoká, správná kariéra. Jako bych následoval předem určený scénář. A teď? Jsi s tím scénářem spokojený? To je složitá otázka. Tomáš se usmál, ale v tom úsměvu byla melancholie. Profesně ano. Osobně, odmlčel se. Pracuju na tom. Tereza si uvědomila, že v té odpovědi jsou vrstvy, ale nechtěla tlačit. Místo toho se rozhodla odlehčit atmosféru. No, alespoň máš to lezení, abys utekl ze scénáře, ne? Tomášova tvář se rozzářila. Přesně. Když jsem na skále, jsem jen další chlap, co se snaží nespadnout. Kdy jsi naposledy lezl? Tomáš chvíli přemýšlel. Před 3 měsíci, možná 4. Příliš dlouho. Proč? Práce, schůzky, zodpovědnost. Tomáš si povzdechl. Dospělý život. Víš, jak to je? Vlastně moc dobře nevím. Pořád se učím být zodpovědná dospělá. Tereza se zasmála. Včera večer jsem měla vážný rozhovor se svým králíkem o účtech za tento měsíc. Moc nápomocný nebyl. Ty máš králíka? Mám Bobíka. Je to zakrslý králík, super silná osobnost. Někdy si myslím, že si myslí, že je kočka uvězněná v těle králíka. Tomáš se znovu zasmál a Tereza si všimla, jak to úplně mění jeho tvář. Vypadal o roky mladší, když se upřímně smál. Rád bych Bobíka poznal. Slova vyklouzla dřív, než je Tereza stihla filtrovat a cítila, jak se atmosféra jemně změnila. Nastal okamžik ticha nabitý možnostmi. Chtěl bys? Zeptala se nakonec Tereza, její hlas tiší. Moc rád. Dívali se na sebe okamžik, který se zdál trvat mnohem déle, než ve skutečnosti. Tereza cítila, jak se v ní něco pohnulo, směs nervozity a očekávání, kterou necítila dlouho. Terezo, řekl Tomáš a jeho hlas zvážněl. Musím být k tobě upřímný ohledně jedné věci. Tereze se rozbušilo srdce. Tady přichází část, kde vysvětlí, že to byla chyba, že jsou příliš odlišní, že byl jen milý. Vím, že si lidé ve firmě povídají o tom, že jsme spolu mluvili na večírku. Tereza přikývla a snažila se nedat najevo, jak moc jí to trápí. A vím, že to pro tebe může být složité. Nechci, aby se cítila nepříjemně, nebo aby byla tvá profesní pověst zpochybněna kvůli mně. Tomáši, ale, pokračoval, také nechci předstírat, že k tobě necítím skutečné spojení, protože cítím a doufám, že ty to cítíš taky. Tereza chvíli mlčela a zpracovávala jeho slova. Syrová upřímnost v Tomášově hlase jí překvapila. Cítím, přiznala nakonec. Ale máš pravdu ohledně těch komplikací. Dnes jsem slyšela 2 kolegyně spekulovat, jestli se tě nesnažím využít pro povýšení. Tomáš zatěl pěsti. Kdo to řekl? To je jedno. Jde o to, že takové komentáře tu vždycky budou. Jsem holka z marketingu, co jezdí metrem. Ty jsi miliardářský CEO. Lidé budou vždycky zpochybňovat moje motivy. A co kdyby na tom, co si lidé myslí, nezáleželo? Ale záleží, Tomáši. Alespoň pro mě. Tvrdě jsem pracovala, abych se dostala tam, kde jsem. Nechci, aby si někdo myslel, že jsem něčeho dosáhla jinými prostředky než svou prací. Tomáš přikývl, chápavě. Respektuju to víc, než si myslíš. Několik minut mlčeli, každý ztracen ve svých vlastních myšlenkách. Tereza si nepřítomně hrála s mafinem a Tomáš pozoroval lidi procházející po ulici oknem. A co kdybychom, řekl Tomáš nakonec, to prozatím drželi mezi námi? Bez spěchu, bez tlaku. Jen uvidíme, kam to povede. Tereza se na něj podívala a viděla zranitelnost za tou otázkou. Jak to myslíš? Jako 2 přátelé, kteří si rádi povídají, kteří se možná občas sejdou na kávu. Daleko od firmy, daleko od zvědavých očí. Přátelé, opakovala Tereza a testovala to slovo. Prozatím
Dodal Tomáš a v těch 2 slovech byl slib, který Terezino srdce zrychlil. Myslím, že s tím můžu žít, řekla Tereza s úsměvem. Skvěle. Tak, přítelkyně Terezo, pověz mi víc o Bobíkovi a jeho názorech na domácí finance. A tak strávili další 2 hodiny povídáním jako staří přátelé. Tomáš vyprávěl vtipné příběhy z prvních let firmy, kdy on a Martin sdíleli malinký byt a žili z pici a energie mladých podnikatelů. Tereza mluvila o svém příchodu do Prahy, o tom, jak děsivé a vzrušující to zároveň bylo žít v tak velkém městě. Když konečně opustili kavárnu, bylo už skoro 10 večer. Můžu tě odvést domů? Zeptal se Tomáš. Tereza se podívala na jeho auto, elegantní BMW, které pravděpodobně stálo víc, než vydělala za 2 roky. Děkuji, ale pojedu metrem. V tuhle dobu je to rychlejší. Terezo, je skoro 10 večer. Tomáši, jezdím metrem každý den. Umím se o sebe postarat. Zaváhal, zjevně se mu ten nápad nelíbil, ale respektoval její rozhodnutí. Alespoň tě doprovodím ke stanici, Tereza souhlasila. A šli 2 bloky k metru v pohodlném tichu. U vchodu do stanice jí Tomáš jemně chytil za paži. Terezo, ano? A to děkuji za večer. Už dlouho jsem se necítil tak normálně. Normální je dobré, usmála se Tereza. Možná bys to měl zkoušet častěji. Možná bych měl. Na okamžik si Tereza myslela, že ji políbí. Lehce se naklonil, jeho pohled upřený na ní a cítila, jak se svět kolem nich zastavil. Ale pak se odtáhl a prohrábl si vlasy. Dobrou noc, Terezo. Dobrou noc, Tomáši. Tereza scházela po schodech metra se silně bijícím srdcem. Po celou cestu domů si přehrávala každý okamžik večera, každé slovo, každý pohled. Když dorazila do bytu, Lucie sledovala Netflix s Bobíkem na klíně. Tak co? Zeptala se Lucie a okamžitě pozastavila seriál. Jaké to bylo? Tereza hledala správná slova. Bylo to úžasné. Úžasné, jak je úplně jiný, než jsem si představovala. Vtipný, skutečný, zranitelný. Jako by ta osoba, kterou je ve firmě, byla jen maska. Anna, budeme prozatím přátelé. Lucie protočila oči. Přátelé? Ne, Luci, myslím to vážně. Je to příliš složité, než aby to teď bylo něco jiného. Dobře, řekla Lucie, ale Tereza viděla skepsi v tváři kamarádky. Ale můžu se na něco zeptat? Můžeš. Jak se cítila, když jsi byla s ním? Tereza chvíli přemýšlela. Jako bych byla sama sebou. Úplně v pohodě, i když to byla tak podivná situace. Jako bychom se znali léta. Terezo, to není přátelství. To je chemie. Než mohla Tereza odpovědět, zavibroval jí telefon. Zpráva od Tomáše. Dorazil jsem domů. Ještě jednou děkuji za úžasný večer. Už teď mi chybí naše povídání. Tereza se podívala na zprávu a cítila, jak se jí na tváři formuje hloupý úsměv. Jo, zamumlala. Možná je to opravdu chemie. Ale když se připravovala ke spánku, Tereza nemohla přestat myslet na komplikace, které by tato chemie mohla přinést ve firmě, v drbech, v obrovském rozdílu mezi jejich realitami. Na druhou stranu, když zavřela oči, vše, co viděla, byl Tomášův upřímný úsměv, když se smál jejím příběhům o Bobíkovi. Možná, jen možná, některé komplikace za to stály. O 3 týdny později si Tereza a Tomáš vyvinuli podivnou, ale pohodlnou rutinu. Scházeli se na kávu 2krát týdně, vždy na diskrétních místech, vždy jako s přátelé. Ve firmě se sotva zdravili, udržovali profesionální odstup, který začínal bolet víc, než si Tereza chtěla přiznat. Byl čtvrtek, když se všechno začalo hroutit. Tereza si v kuchyňce firmy připravovala odpolední kávu, když uslyšela blížící se známé kroky. Tomáš se objevil ve dveřích, poprvé po dnech sám, protože Martin byl na cestách. Ahoj, řekl tiše a opatrně. Ahoj, odpověděla Tereza a snažila se znít nenuceně, ale srdce jí už bušilo. Od první kávy spolu ve firmě sami nemluvili. Bylo to příliš riskantní. Jak se máš? Zeptal se Tomáš a přistoupil si pro šálek. Dobře, a ty? Chybíš mi, řekl tak tiše, že ho Tereza skoro neslyšela. Rozhlédla se, aby se ujistila, že jsou sami. Tomáši? Vím, neměl jsem to tady říkat. Povzdechl si a prohrábl si vlasy. Jen je těžké předstírat, že jsme jen kolegové, když... Když co? Zeptala se Tereza, i když věděla, že by neměla. Tomáš se k ní úplně otočil, jeho intenzivní pohled upřený na ní. Když všechno, na co myslím, si ty. Vzduch zhoustl napětím. Tereza cítila, jak se jí zrychlil dech a na okamžik úplně zapomněla, kde jsou. Tomáši, nemůžeme. Vím, řekl a přistoupil o krok blíž. Ale to nemění to, co cítím.
Tereza se chystala odpovědět, když uslyšela nezaměnitelný zvuk blížících se vysokých podpatků. Rychle se od Tomáše odtáhla a předstírala, že si upravuje kávu, když se ve dveřích objevila Kateřina Vlčková. Tomáši, drahý, hledala jsem tě, řekla Kateřina a její pohled rychle přejel mezi nimi. Schůzka s japonskými investory byla posunuta. Samozřejmě, řekl Tomáš a jeho profesionální maska se okamžitě vrátila na místo. Už jdu. Odešel, aniž by se na Terezu znovu podíval, ale cítila napětí, které z něj vyzařovalo. Kateřina chvíli zůstala, její vypočítavé oči studovaly Terezu. Tereza, že? Řekla nakonec s úsměvem, který nedosáhl očí. Ano, slyšela jsem, že v marketingu odvádíš skvělou práci. Tomáš tě párkrát zmínil na schůzích vedení. Tereze se sevřel žaludek. Zmínil? Nic konkrétního samozřejmě, jen poznámky o odhodlání mladších zaměstnanců. Je osvěžující vidět tolik nadšení. V Kateřinině tónu bylo něco, co Tereze vadilo, jako by každé slovo mělo dvojí význam. No, svou práci opravdu miluju, řekla Tereza a snažila se udržet pevný hlas. Jsem si jistá, že ano, Kateřina se znovu usmála. Předpokládám, že jsi vděčná za příležitosti, které firma nabízí. Zvláště pro někoho, kdo pochází z jednodušších poměrů. Tereza cítila, jak jí hoří tváře, ale přinutila se zachovat klid. Jsem velmi vděčná, ano. Skvělé. Je důležité, abychom si pamatovali své místo, že? Zvláště v korporátním prostředí, jako je toto, kde jsou hierarchie tak důležité. Zpráva byla křišťálově jasná. Kateřina něco věděla a nenápadně vyhrožovala. S dovolením, řekla Tereza, vzala si kávu a s roztřesenýma nohama opustila kuchyňku. Vrátila se ke svému stolu a snažila se vypadat normálně, ale uvnitř panikařila. Pokud Kateřina něco tušila, kolik dalších lidí to tušilo také? Zbytek dne uběhl v mlze úzkosti. Tereza se snažila pracovat, ale její mysl se neustále vracela k rozhovoru s Kateřinou a k okamžiku v kuchyňce s Tomášem. Napětí mezi nimi bylo stále těžší skrývat. Kolem 6, když už většina lidí odešla, si Tereza balila věci, když jí zavibroval telefon. Zpráva od Tomáše, musíme si promluvit. Můžeš se se mnou setkat na parkovišti za 10 minut? Tereza se rozhlédla. Patro bylo téměř prázdné. Jen pár lidí z finančního oddělení ještě pracovalo. Vzala si kabelku a sešla na parkoviště. Tomáš se opíral o své auto, kravatu povolenou a s napjatým výrazem ve tváři. Co ti dnes Kateřina řekla? Zeptal se, jakmile se Tereza přiblížila. Jak víš, že něco říkala? A protože znám Kateřinu. A protože si byla divná po zbytek dne. Tereza si povzdechla. V podstatě mi velmi zdvořile a výhružně připomněla mé místo. Tomáš zamumlal něco, co znělo jako nadávka. Terezo, je mi to tak líto. Nikdy jsi neměl co? Mluvit se mnou v kuchyňce? Nebo mě vůbec zvát na kávu? Ne, řekl Tomáš pevně. Nikdy jsem neměl dopustit, aby to pro tebe bylo tak složité. Tomáši, nemůžeš mě chránit před vším. A upřímně nechci, aby ses o to pokoušel. Ale já tě chci chránit, řekl Tomáš a přistoupil blíž. Zvláště před lidmi jako Kateřina. Proč? Zeptala se Tereza a její hlas zněl zranitelněji, než zamýšlela. Protože jsi pro mě důležitá? Tomáš chvíli mlčel, jako by s něčím vnitřně bojoval. Protože... Začal, pak se zarazil. Protože jsi pro mě důležitá, Terezo. Důležitější, než bys měla být. Co to znamená? Znamená to, že už nedokážu předstírat, že jsme jen přátelé. Znamená to, že na tebe myslím pořád. Znamená to... Zaváhal, pak se rozhodl být naprosto upřímný. Znamená to, že se do tebe zamilovávám. A děsí mě to. Tereza cítila, jak se svět kolem ní zastavil. Tomáši, hade, vím, že je to složité. Vím, že to může poškodit tvou kariéru. Vím, že jsme z různých světů. Ale už nedokážu předstírat, že to necítím. Tereza se na něj dívala a viděla v jeho očích nahou zranitelnost. Část ní chtěla utéct, chránit se, udržet věci jednoduché, ale větší, odvážnější část chtěla do této komplikace skočit po hlavě. Já se do tebe taky zamilovávám, řekla konečně, její hlas sotva šepotem. Tomáš na okamžik zavřel oči, jako by vstřebával ta slova. Když je znovu otevřel, byla v nich intenzita, která Terezu rozechvěla. Sofie. Ale ne tady, řekla rychle a rozhlédla se po parkovišti. Ne takhle. Tomáš přikývl chápavě. Pojď ke mně domů, prosím. Tereza zaváhala. Jít k němu domů znamenalo překročit hranici, kterou už nemohla vrátit zpět. Znamenalo by to přiznat, že to bylo víc než jen káva a neformální rozhovory. Dobře, řekla nakonec.
Cesta do Tomášova bytu na Malé Straně proběhla v tichosti, každý ztracen ve svých vlastních myšlenkách. Tereza jela za jeho autem a snažila se zpracovat vše, co se stalo v posledních hodinách. Tomášův byt byl přesně takový, jaký očekávala, moderní, minimalistický, s neuvěřitelným výhledem na město. Ale byl také útulnější, než si představovala, s knihami rozházenými po konferenčním stolku a surfovacím prknem. Ne, horolezeckým lanem a vybavením opřeným o zeď. Něco k pití? Zeptal se Tomáš, zjevně nervózní. Voda stačí. Posadili se na pohovku a udržovali mezi sebou opatrnou vzdálenost. Několik minut ani jeden nic neřekl. Tomáši, řekla Tereza nakonec. Než to půjde dál, potřebuji, abys jednu věc pochopil. Co? Nezměním se kvůli tobě. Nestanu se dokonalou přítelkyní CEO, nebudu nosit značkové oblečení ani předstírat, že se mi líbí věci, které nemám ráda. Tomáš se usmál. Poprvé za večer vypadal uvolněně. Terezo, kdybych chtěl někoho takového, zůstal bych s Kateřinou. Zamiloval jsem se do tebe přesně takové, jaká jsi. A nechci, abys si myslel, že jsem s tebou kvůli penězům nebo postavení, protože nejsem. To vím. Je to jedna z věcí, která mě na tobě nejvíc přitahuje. Tvoje autentičnost. Tereza přikývla a cítila se o něco bezpečněji. Tak co teď uděláme? Teď? Řekl Tomáš a pomalu se přibližoval. Přestaneme proti tomu bojovat. Jemně se dotkl její tváře, jeho palec přejel po linii její čelisti. Tereza zavřela oči a roztála pod jeho dotekem. Terezo, zašeptal. Můžu tě políbit? Místo odpovědi se Tereza naklonila dopředu a zkrátila vzdálenost mezi nimi. Polibek byl nejprve jemný, téměř váhavý, jako by oba stále nemohli uvěřit, že se to děje. Ale pak Tereza ovinula ruce kolem jeho krku a Tomáš si ji přitáhl blíž. A polibek se stal intenzivnějším, nabitým týdny nevyřešeného napětí. Když se konečně odtrhli, oba byli bez dechu. Páni, zašeptala Tereza. Jo, souhlasil Tomáš a opřel si čelo o její. Páni, zůstali tak několik minut, jen se na sebe dívali, jako by se snažili zapamatovat si ten okamžik. Tomáši, řekla Tereza nakonec. Pořád je to složité. Vím. Pořád se budeme muset vypořádat s drby, s rozdílem v postavení ve firmě, s lidmi jako Kateřina. Vím. A pořád nevím, jak to uděláme, aby to fungovalo. Tomáš se usmál a jemně jí políbil na čelo. Zjistíme to spolu. Spolu, opakovala Tereza a líbilo se jí, jak to slovo zní. Zbytek večera strávili povídáním, plánováním, jak se vypořádat s komplikacemi, které je čekaly. Bude to těžké, to věděli. Budou překážky, drby, soudy, ale poprvé po týdnech se Tereza cítila nadějně. Možná některé komplikace opravdu stály za to. Zvláště když přišly z polibky, které vás donutily zapomenout na vlastní jméno. 2 týdny po polibku se Tereza probudila s vytrvalým zvukem telefonu. Byla sobota 7 ráno a v tuto hodinu by volala jen jedna osoba. Mami, zvedla Tereza, hlas ještě chraptivý od spánku. Terezo, dcerko, musíš se podívat na zprávy. Hlas Heleny zněl napjatě. Jaké zprávy? Jo, tobě a tom mladíkovi. Je to na internetu, dcerko. Tereze se sevřel žaludek. Jak to myslíš? Jsou tam vaše fotky spolu z kavárny. Jeho jméno je všude. Tomáš Dvořák, technologický miliardář. Terezo, proč jsi mi to neřekla? Tereza se posadila na posteli, úplně probuzená. Mami, můžu to vysvětlit. Mně nemusíš nic vysvětlovat, dcerko. Ale zdá se, že o tom mluví půlka Prahy. Poté, co zavěsila, Tereza běžela k počítači. Rychlé vyhledávání Tomášova jména přineslo titulky, ze kterých jí stuhla krev v žilách. Miliardářský CEO přistižen v tajné romanci se zaměstnankyní. Tomáš Dvořák a aféra s korporátní popelkou. Případ, kterémže otřást Inovatechem. Fotky byly z minulého týdne, kdy se sešli v kavárně na Vinohradech. Někdo je vyfotil, jak si povídají, smějí se a na jednom snímku Tomáš držel Terezinu ruku na stole. Mimo kontext to vypadalo mnohem intimněji, než ve skutečnosti bylo. Lucie se objevila ve dveřích pokoje s Bobíkem v náručí a se znepokojeným výrazem. Terezo, viděla jsi to? Viděla. Tvůj telefon nepřestává zvonit. Tereza se podívala na mobil, který měla na tichém režimu. 17 zmeškaných hovorů od neznámých čísel, pravděpodobně novinářů. 2 zprávy od Martina, který se ptal, jestli je v pořádku. 1 zpráva od Tomáše. Nezvedej telefon. Jedu za tebou. Jede sem, řekla Tereza v panice. Jestli novináři zjistí, kde bydlím? Klid, zamyslíme se. Lucie se posadila na postel, Bobík skočil Tereze na klín, jako by věděl, že potřebuje útěchu.
Za prvé, jsi v pořádku? Nevím, myslím, že ne. Tereza mechanicky hladila Bobíka. Lucie, a co když kvůli tomu přijdu o práci? Co když si lidé budou myslet, že jsem... Dost dejchej. Neudělala si nic špatného. Ale Tereza si tím nebyla jistá. V posledních 2 týdnech byli s Tomášem ve firmě opatrní, ale mimo ní si dovolili být šťastní. Schůzky na kávu se změnily na večeře. Přátelské rozhovory se změnily na polibky, které trvaly hodiny. Poznala jeho střešní byt. On poznal Bobíka. Bylo to skutečné, bylo to intenzivní. A teď to bylo na internetu, aby to viděl celý svět. Zazvonil interkom a Tereza ho zvedla s bušícím srdcem. Terezo, to jsem já. Tomášův hlas zněl napjatě i přes interkom. Pustila ho nahoru a když otevřela dveře, uviděla Tomáše, jakého ještě neviděla. Rozcuchané vlasy, pomačkaná košile, červené oči, jako by nespal. Terezo, je mi to tak líto, řekl a přitáhl si ji do obětí. Opravdu moc líto. Jak se to stalo? Zeptala se a odtáhla se, aby se na něj podívala. Nevím. Někdo nás sledoval nebo byl ve správný čas na správném místě. Tomáš si prohrábl vlasy. Můj tiskový mluvčí se snaží zjistit zdroj. Tomáši, můžu kvůli tomu přijít o práci? Nepřijdeš. Slibuju, že nepřijdeš. Jak to můžeš slíbit? Jestli si akcionáři budou myslet, že je to skandál, tak rezignuju. Tereza na něj šokovaně zírala. Cože? Pokud si budu muset vybrat mezi firmou a tebou, vyberu si tebe. Tomáši, to nemůžeš udělat. Inovatech je tvůj život. Ne, řekl a vzal její tvář do dlaní. Můj život se změnil. Ty jsi změnila můj život. Než mohla Tereza odpovědět, interkom zazvonil znovu a nepřestával zvonit. Během následujících 15 minut to byla přehlídka novinářů, kteří se snažili získat prohlášení. Nepřestanou, poznamenala Lucie a vykoukla z okna. Je tam dole nejmíň 5 reportérů. Tomáš vzal telefon. Karle, to jsem já, potřebuju, abys teď přijel pro Terezu a přivezl ochranku. Tomáši, nebudu se schovávat, protestovala Tereza. Není to schovávání, je to ochrana, dokud to nepřejde. A co když to nepřejde? Co když se z toho stane permanentní cirkus? Tomáš mlčel a Tereza viděla odpověď v jeho očích. Nevěděl. Nikdo nevěděl. O 20 minut později zaparkovalo před domem auto s tmavými skly. Karel, Tomášův řidič, dokázal rozptýlit novináře, zatímco oni odjeli garáží. Tomášův střešní byt nikdy nevypadal tak vzdálený Tereziny realitě jako v tu chvíli. Zatímco se Praha rozprostírala pod nimi jako městský koberec, cítila se, jako by plula na jiné planetě. Moje PR oddělení chce uspořádat tiskovou konferenci, řekl Tomáš a kontroloval telefon, abychom objasnili fakta. Jaká fakta? Že chodíš se zaměstnankyní? Že jsem možná zneužila situace? Že jsme z úplně jiných světů? Že jsem svobodný 37letý muž, který se zamiloval do úžasné 21leté ženy. Že to nemá nic společného s prací nebo hierarchií, ale se 2 lidmi, kteří se propojili. Tereza chtěla věřit, že je to tak jednoduché, ale realita byla složitější. Už si dokázala představit titulky. CEO brání kontroverzní romanci. Zaměstnankyně způsobila rozkol v technologické firmě. Zazvonil Tomášův telefon. Byl to Martin. Chlape, kde jsi? V kanceláři je chaos. Kateřina dává rozhovory, říká, že vždycky tušila něco nevhodného. Akcionáři volají, a Tereza, jak je na tom? Tomáš se podíval na Terezu, která všechno slyšela. Zpracovává to. Tomáši, řekl Martin a jeho hlas zvážnil. Musíš něco vědět. Říká se, že Tereza mohla vynést důvěrné informace firmy, že k nim měla privilegovaný přístup přes tebe. To je směšné. Vím, že je to směšné, ty víš, že je to směšné, ale žádají interní vyšetřování. Tereza měla pocit, jako by dostala ránu pěstí do žaludku. Vyšetřování? Terezo, je to jen protokol. To přejde, řekl Tomáš, ale viděla v jeho očích obavy. Tomáši, tohle může zničit mou kariéru, jestli si lidé budou myslet, že jsem použila interní informace. Nepoužila. A dokážeme to. Jak? Jak dokážeme něco, co se nestalo, když všichni chtějí věřit, že se to stalo? Zamlkli, tíha situace se mezi ně usadila. Venku město pokračovalo ve svém normálním životě, ale uvnitř střešního bytu se zdálo, že se svět zastavil. Terezo, řekl Tomáš nakonec, možná bude lepší, když si dáme pauzu, dokud se věci neuklidní. Pauzu, opakovala Tereza, slovo znělo hořce na jazyku. Jen abych tě ochránil. Abych ochránil tvou kariéru. A co když nechci být chráněna? Co když za to chci bojovat? Tomáš se na ní podíval, jako by byla tou nejcennější věcí na světě.
Tak budeme bojovat spolu. Spolu, zopakovala Tereza. Ale poprvé to slovo neznělo jako slib, ale jako zoufalá naděje. Zbytek dne uběhl v mlze telefonátů s právníky, komunikačních strategií a pokusů o kontrolu škod. Tereza se cítila jako divák vlastního života, poslouchala, jak lidé diskutují o její budoucnosti, jako by nebyla v místnosti. Kolem 7. večer, když konečně zůstali sami, se k ní Tomáš přiblížil na pohovce. Jak se cítíš? Jako by se můj život obrátil vzhůru nohama během několika hodin, odpověděla upřímně. Terezo, chci, abys věděla, že ničeho nelituju. Ani toho, že jsem tě poznal, ani toho, že jsem se do tebe zamiloval, ani toho, že za to bojuju. I když tě to může stát firmu? Firma přežije. Otázka je, jestli přežijeme my. Tereza se na něj podívala a viděla muže, kterého se v posledních týdnech naučila milovat. Zranitelného, vtipného, skutečného Tomáše. Nemocného CEO, kterého viděl svět. Nevím, přiznala. Tohle je mnohem větší, než jsem si kdy dokázala představit. Pro mě taky, řekl Tomáš. A co když to nezvládneme? Co když ten tlak bude příliš velký? Tak jsme to alespoň zkusili. A to je víc, než má většina lidí. Tereza se přitulila k jeho hrudi a cítila zrychlený rytmus Tomášova srdce. Několik hodin tak zůstali v tichu, každý ztracen ve svých vlastních obavách a nadějích. Když se Tereza tu noc konečně vrátila domů, našla svůj byt stále obklopený novináři. Lucie ji přivítala s pevným obětím a Bobík jí okamžitě skočil na klín, jako by věděl, že potřebuje útěchu. A co teď? Zeptala se Lucie. Teď, řekla Tereza a hladila Bobíka. Zjistím, jestli jsem dost odvážná na to, abych bojovala za člověka, kterého miluju. Asi? Tereza chvíli přemýšlela. Myslela na svou matku, která bojovala sama, aby vychovala 2 děti. Myslela na všechny ty chvíle, kdy udělala těžká rozhodnutí, aby se dostala tam, kde je. Myslela na zranitelného Tomáše, kterého poznala, ne na mocného CEO, kterého viděl svět. Ano, řekla nakonec. Myslím, že jsem. Ale když se připravovala ke spánku, Tereza nemohla ignorovat pocit, že skutečná bitva teprve začíná. A neměla tušení, jestli z ní vyjde celá. Na druhé straně města stál Tomáš na balkoně svého střešního bytu, díval se na světla Prahy a přemýšlel o tom samém. Vybudoval firemní impérium, čelil krizím, které se zdály nepřekonatelné, ale nic ho nepřipravilo na možnost, že by mohl ztratit Terezu. A poprvé ve svém dospělém životě si Tomáš Dvořák nebyl jistý, jestli bude dost silný na to, aby ochránil to, na čem mu nejvíce záleželo. Bouře teprve začínala. Epilog. O 6 měsíců později. Tereza si upravila mikrofon na řečnickém pultu a podívala se na zaplněné publikum v aule Inovatechu. Před 6 měsíci by si nikdy nepředstavila, že zde bude stát, připravená přednést nejdůležitější prezentaci své kariéry investorům, zaměstnancům a tisku. Dobré odpoledne, začala, její hlas pevný a jasný. Jmenuji se Tereza Procházková a jsem nová ředitelka pro inovace a digitální strategii Inovatechu. Povýšení přišlo po měsících tvrdé práce, interních vyšetřování, která prokázala její absolutní integritu, a marketingové kampani, kterou vyvinula a která zvýšila prodeje firmy o 40%. Nebylo to snadné. Byly chvíle, kdy Tereza přemýšlela o tom, že to vzdá, zvláště když se kritika a drby zdály nekonečné. Ale bojovala a vyhrála. Dnes vám chci představit náš nový projekt. Autentická spojení, platformu, která způsobí revoluci ve způsobu, jakým se malé podniky spojují se svými zákazníky. Z první řady ji pozoroval Tomáš s hrdostí, kterou nedokázal skrýt. V posledních 6 měsících čelili bouřím, které otestovaly nejen jejich vztah, ale i to, kým byli jako lidé. Byly chvíle, kdy se zdálo, že to nezvládnou. Tlak médií, interní vyšetřování, odpor některých akcionářů. Ale bojovali spolu. Interní vyšetřování nenašlo žádné pochybení v Tereziny práci. Naopak zjistilo, že byla jednou z nejetičtějších a nejtalentovanějších zaměstnankyň firmy. Povýšení přišlo jako přirozené uznání jejich schopností, ne jako protekce. Kateřina Vlčková byla přeřazena na pobočku v Lisabonu. Povýšení, o kterém všichni věděli, že je elegantním exilem poté, co se zjistilo, že to ona vynesla informace tisku ve snaze poškodit Terezu. Autentická láska, pokračovala Tereza ve své prezentaci, stejně jako autentický biznis je postavena na důvěře, transparentnosti a vzájemném respektu. Naše platforma spojí lidi, kteří si těchto hodnot váží. Martin, který nyní zastával pozici kreativního ředitele, se v publiku usmál. Během krize byl klíčový, bránil jak Terezu, tak Tomáše. Když ostatní váhali,
Po prezentaci, která byla přijata s nadšeným potleskem, byla Tereza obklopena novináři a investory, ale její oči hledaly v davu jen jednu osobu. Tomáš se přiblížil, když se dav konečně rozptýlil. Byla jsi neuvěřitelná, řekl a jeho oči zářily hrdostí. Děkuji. Jak myslíš, že reagovala správní rada? Myslím, že si uvědomili to, co já jsem si uvědomil před měsíci, že jsi výjimečná. Tereza se usmála, stále si na komplimenty nezvykla, i po všech těch měsících. Tomáši, můžu se na něco zeptat? Vždycky. Lituješ všeho toho chaosu, všeho toho tlaku, kterým jsme si prošli? Tomáš se na chvíli zamyslel, pak zavrtěl hlavou. Ani na vteřinu. A ty? Ani na vteřinu, zopakovala Tereza. Později večer byli v Terezinině bytě na Letné, který teď byl oficiálně jejich společný, poté co Tomáš trval na tom, že se přestěhuje k ní, místo aby se ona stěhovala do jeho střešního bytu. Bobík přijal Tomáše jako součást rodiny, zvláště poté, co zjistil, že Tomáš vždycky přináší biomrkvičky jako dárek. Tak, řekl Tomáš a hrál si s Bobíkem, zatímco Tereza připravovala večeři. Jaký byl tvůj první den jako ředitelka? Ten surreální. Dobrý, ale surreální. Tereza se usmála a pozorovala muže, kterého milovala, jak si hraje s jejím králíčkem. Kdo by si pomyslel, že CEO Innovatechu bude poražen 2kilovým králíkem? Hej, Bobík je impozantní, protestoval Tomáš, když mu Bobík okusoval rukáv. Zjevně má na všechno názor. Když mluvíme o názorech, řekla Tereza a připojila se k ním na pohovce. Moje máma chce vědět, kdy ji zase navštívíš. Byla velmi ohromená, když ses o prázdninách naučil lézt po skalách s mým bratrem Filipem. Tvoje rodina je úžasná a Filip je skvělý instruktor lezení, i když je mladší než já. Byl nadšený, že může učit miliardářského přítele své sestry, jak se jistit. Tereza se zasmála. Měla zvidět tváře jeho přátel, když ses objevil s vybavením. Když mluvíme o rodině, řekl Tomáš a jeho hlas zvážnil. Moji rodiče s námi chtějí příští týden na večeři. Oficiálně. Tereza věděla, co to znamená. Tomášovi rodiče byli zpočátku opatrní, obávali se socioekonomických rozdílů a dopadu na tisk. Ale při posledních návštěvách si je Tereza získala svou autentičností a inteligencí. Myslím, že to zvládnu, řekla Tereza. Zvlášť, jestli tvoje máma zase udělá ten čokoládový dezert. Říkala, že tě ten recept naučí. Vážně? To je oficiální přijetí do rodiny Dvořáků. Terezo, řekl Tomáš a jeho hlas ještě více zvážnil. Víš, že tě miluju, že? Vím. A já tebe taky. A víš, že posledních pár měsíců bylo nejlepších v mém životě i přes všechen ten chaos. Ano, Tomáši. Kam tím míříš? Tomáš vstal z pohovky a Bobík seskočil na zem, jako by věděl, že se děje něco důležitého. Tomáš si klekl před Terezu a z kapsy vytáhl malou modrou krabičku. Mířím k bodu, kdy se tě ptám, jestli si mě vezmeš. Tereza cítila, jak se svět kolem ní zastavil. Terezo, vím, že je to brzy. Vím, že se stále orientujeme ve všech těch změnách. Ale také vím, že chci strávit zbytek svého života bojem po tvém boku, oslavováním vítězství s tebou a budováním něčeho skutečného spolu. Tereza se podívala na prsten. Solitér, elegantní, ale ne okázalý. Přesně takový, jaký by si vybrala sama. Je to prsten mé babičky, vysvětlil nervózně Tomáš. Říkávala, že by se měl dát jen ženě, která při mně může chtít být tou nejlepší verzí sebe sama. Terezo, ty mě nutíš chtít být každý den lepším. Tereza cítila, jak jí po tvářích stékají slzy. Za 6 měsíců se její život úplně změnil. Čelila veřejnému skandálu, profesionálnímu tlaku a vyšetřování. Ale také našla pravou lásku, objevila vlastní sílu a vybudovala si kariéru svých snů. Ano, řekla, její hlas sotva šepotem. Ano, vezmu si tě. Tomáš jí třesoucíma se rukama navlékl prsten na prst, pak si ji přitáhl do polibku, který byl přerušen Bobíkem, který skočil oběma na klín, zjevně požadující účast na oslavě. Myslím, že Bobík souhlasí, zasmála se Tereza skrz slzy. Dobře, protože už je oficiálně náš nejstarší syn. Znovu se políbili, s Bobíkem mezi nimi v malém bytě plném rostlin a knih, který se stal domovem, o kterém ani jeden nevěděl, že ho hledá. Venku Praha pokračovala ve svém rušném životě, ale uvnitř toho bytu na Letné 2 lidé, kteří se rozhodli bojovat za nemožnou lásku, zjišťovali, že někdy se šťastné konce opravdu dějí. Zvláště když jste dost odvážní na to, abyste tančili svobodně, i když se všichni dívají. Ahoj, milovníci příběhů.
To byla ale cesta Tomáše a Terezy, důkaz, že ta nejneočekávanější setkání mohou prolomit největší bariéry. Viděli jsme generálního ředitele, uvězněného v očekáváních, jak nachází svobodu ve spojení se ženou, která ho svou odvahou a jednoduchostí naučila skutečně milovat. Příběh, který nám ukazuje, že láska nezná status a má moc zachránit naši pravou podstatu. A teď nám řekněte, jaký byl váš oblíbený moment? Když Tomáš přešel sál a ignoroval svůj svět, aby s ní promluvil? Odvaha Terezy přijmout pozvání na kávu, i když věděla o drbech? Nebo když Tomáš uprostřed krize dokázal, že ona je důležitější než jeho impérium? Napište nám komentář. Pokud vás tento příběh lásky, která překonává všechny rozdíly, dojal, sdílejte ho. Šiřme poselství, že autenticita je naší největší silou. A samozřejmě navrhujte témata pro naše další videa. Mějte se krásně a uvidíme se příště, kde budeme dál dokazovat, že pravá láska, ta, která chrání, respektuje a spojuje, je tou nejvíce transformační silou, jaká existuje.